Připojení a kolo. Tak teď jsem tady jako děvčata tady byly, nebo jako možná tady byly nebo nebyly, to vlastně pořádně nevím. A já jsem jako vypla spojení. No konečně. Tak, konečně vidím někoho, sice jako je tam víc lidí, ale aspoň vás tady víc. Dobré ránko, zase jako začínám vysílání asi po pátý, předtím už to jako ukázalo, že tady někdo se jako přihlásil, protože tam jako nikdo nebyl vidět, takže jsem se omluvila, vypla jsem to znovu, tak snad teď už to jako pojede a někdo nám sem naskočí. A nebo taky ne, protože je neděle ráno, vy kdo se díváte na YouTube, tak se díváte v pondělí, anebo prostě už potom kdykoliv, že? Vy kdo sledujete pravidelně, tak o den později, vy kdo sledujete nepravidelně nebo jste nové, tak... To už je otázka potom, kdy jako se to k vám dostane. Ano, a mě to vždycky úplně, prostě mě to fakt jako zamrazí. Já si tady jako začnu povídat a najednou to nefunguje. Takže já fakt jako nevím, jak to mám jako udělat, aby toto nenastalo. Tak jak vidíte, dneska si dávám, no, není to panda, ale jako principiálně to je panda, že? Není to pandí krém, ale je to ten, je to tento. Tento, jak se jmenuje, tento. Ty jo, ale fakt už jako s tou hlavou, jako mi to připadá divný. Jak se jmenuje tento, no? Jak se to jmenuje? A to je fakt už jako divný. Včera jsem nechala zase puštěnou vodu, holky. To se mně stává, jako jediný, čím se utěšuji, že se mi to stává snad pořád, co tam tu vodu jako máme, že já dám, pustím vodu koním do kýblu a prostě ji nechám puštěnou a voda jde, ona třeba dvě hodiny tam teče voda, už jako samozřejmě všude voda potopá a to někdy prostě to nechám puštěný jako na nevím kolik hodin, jo. A normálně to pouštím a říkám si, voda, jasně, budu si to pamatovat, no a pak jdu prostě do studu, tam se ponořím do nějakých svých jako hlubin, já nevím jakých, nebo co. A normálně na to zapomenu, jo. Tohle taky, ještě teď jsem si furt nesl... korektor. Jo, korektor. No normálně fakt si dělám starost. Krásnou neděli v pohodě slyšíme. No, to je jakože v pohodě slyšíte, to je dobrý, ale já si říkám jakože to už fakt není normální s tím mým zapomínáním. Už se začínám trošku jako bát. Hlavně jsem to ještě vyslovila nahlas, že jo. Jako co? Jsi jako neblbnu nebo něco? No jinak včera jsem dělala ve stodole zase kvantovou stodolu po dlouhý době. A došlo vlastně tak, jo. Teď čtu tu knihu, jako čtu, samozřejmě čtu ji ušima, audioknihu Atomový habits, Atomic Habits, Atomové zvyky. A je jako fakt jako mě tyhle ty knihy moc jako neberou, tyhle ty moc jako osobního rozvoje a tak, nebo vždycky tam něco kousek a pak už mě to nebaví. A tahle ta mě velmi zaujala, asi i proto, že prostě já ty zvyky a ty rutiny mám samozřejmě jako ráda. A takže tam sdílím nějaký body v té stodole, takže kdyby vás to zajímalo, tak se podívejte na syndikata Jama, tam to najdete. A vybule, tak to je dobře, že jste tady, tak to budou mít nějaký otázečky. Dneska jsem se nezbudila unavená a polámaná. Fakt by mě zajímalo, čím to je. Já mám pocit, že to je tím, že jako možná, že se jako ochladilo, nebo nevím. Že ty si to fakt dělají ty vedra, úplně taky devastující. Že tady jako motám, jak má toha. Jo a to, že prší, tak mám... Můj rituál, jakože pustím si chči a chči je a něco si šmrdlám v domě. A říkala jsem si, že hned jak udělám uklízecí ranní rituály, tak bych mohla vlítnout do šatny, protože... A to vám musím říct, jo, jak jsem chytrá, jaký jsem chytrolín. Že jo, snažím se jako minimalizovat a tak dál. A tam mám jednu skřínku, moji milovanou, ale bohužel mě někdo jako počúral, takže se jí musím jít přesunout do stodoly. Což ale zase jako ve mně vyvolává dobrý pocit, protože to bude zase jako stodola bude krásně ještě zorganizovanější, než už jako je, než jak na tom pracuju. No a tak jsem se rozhodla, že... No zase jsem si nedala putr, prosím vás, mohl byste mě tam někdo vždycky upozornit,
Pudr, no paráda, šatna bude. No vybule právě jako, že nějaká šatna bude. Akorát mě prosím vždycky řekněte, když takhle kecám, jo, že jsem si nedala do spodu pudr, takže zase budu mít pudr na vrchu, takže zase budu pak stoletá babička se schla. No. Tak no a už tak vypadám. To je hrozný, bože. No ale nevadí, tak stoletá ještě nejsem. Babička ani nikdy nebudu. A to je výhoda, že já nebudu nikdy babička. Ukázka letní šatu. Ježi, nebude žádná ukázka letní šatu. Bude prodej letních šatu. Bude na Facebooku bazárek asi. Tady pro vás, když tak možná udělám nějaký, já nevím, jestli budu nějaký přesuny dělat. No, každopádně, abych to dořekla, opět něco, že si jako vzpomenu, tak jsem si řekla, aha, tak jdu do IKEA a objednám si tam 3 šuplíkové skřínky, ty, co už tam mám, ten malm, to jsou takový ty klasický malmový šuplíky, že jo, bílý, oni se dají krásně jako potom předělat na něco luxusního a tak. Tak jsem si jako řekla, tak jdu do IKEA a objednám si nejdřív jako jedny ty šuplíky jsem si řekla, že si objednám. Pak jsem se podívala do zimní zahrady a říkám, no tyhle police otevřený se mi taky nelíbí. Chci, aby všechno bylo jako zavřený, takže si otevřu ještě teda, takže si objednám 3. No a zase klasika, jako já nerozhodná, že jo. Teď to ukázalo, že doprava je 1300 korun, říkám, no cože, takhle drahá doprava, no za 1300 korun se tam můžu dojet a koupit si to ještě víc, že jo. Zase starý skrblík se ve mně ozval. No a takže jsem samozřejmě jako si je hned neobjednala. No a pak nějak jako si ťukám na hlavu a říkám, tak jako, tak já jsem já debil nebo co, tak se tady snažím jako, jo a pak si říkám, jo, tak bych mohla prodat ještě tohle sofa a říkám si, no to už tady nebudu mít žádný nábytek skoro, už jsem prodala gauč, už jsem prodala křeslo, teď prodám tohle sofa, takže budeme stát, jako po zbytek života budeme stát, protože se nebudeme mít na to sednout. A pak nejenom mě to tak jako trklo a říkám, ty tak jsi debilní? Ty tady prodáváš jako nábytek, zbavuješ se věcí, minimalizuješ a pak jdeš do IKEA a na to, aby si zjednodušila šatnu, si koupíš 3 šuplíkové skřínky. Tak jsem říkala, no tak to asi není úplně ten správný postup, takže jsem se jako zasekla a říkám, ne, ta minimalizace Cindy jako fakt není v tom, že nakoupíš další skřínky a ty věci dáš do nich, do šuplíku, aby jako nebyly vidět. A to je o tom, že si jich jako zbavíš. To je co? Jako Cindy genius. Cindy genius. Říkám, no ty vole, já jsem debil. Já si fakt jako jdu do IKEA nakupovat. Teď přeřím, že film používám tu růžovou paletku. On to je asi tím, že je prostě růžová, že je tak hezky jako vidět a že je tak hezky vypadá. Což teda potvrzuje jednu věc z té knížky Atomové zvyky, že opravdu jako, když je něco hezký a jako podajný a příjemný, tak jako to spíš uděláme, než něco, co je jako ošklivý a nepodajný a nepříjemný. Takže jako skřínky teda jsem se rozhodla neobjednávat, což znamená, že teda budu muset ještě zjednodušit. No a ano, dostáváme se k vašim tady komentářům a dotazům. Parking. Nechala jsem si tady... Marta mi píše na zase 100 let starý video, drdol, rozcuch nebo culík video, že arganový olej, kde se dá jako koupit, jo. Ale jak jsem říkala, já fakt si nepamatuju, co v těch videích jako říkám. Takže nevím, já jsem někdy si chtěla koupit arganový olej? A na co, prosím, holky? Tak, Izabel píše, že už má odžito, že už to ví, blablabla, cikáni říkají na Slovensku taky jako, že že tě vezme rakovina. jo, Barča píše, že je čerstvě 30 a moje výzva byla, že máte použít moji novou mantru na něco. Tak ona řekla, že to použije na keci z okolí, že je jí 30 a není vdaná a nemá děti. No, protože jste pána, proč byste ve 30 byla vdaná a měla děti? To snad normální lidi nedělají takovýhle věci. To je jako ve 30, to je ještě pařte, užívejte, cestujte, vyšilujte po světě a podobně. Jako až tak v 35.
se vdejte, možná se ani nevdávejte, pořiďte si děti, jestli na to budete mít, ale jako jo. Takže se nesmíte pařit moc, abyste neprovařila ty děti. Abyste jako Barčo nebyla z těch, co si myslí, že jako na to se musí oženit, aby ten chlap jako živil ty děti, jo. To je docela blbý postup. Jo, a hlavně tak. Takže buďte chytrá a úplně se na to vykašlete. My jsme tady totiž spolek bezdětných. A nebo už bezdětných, jako, nebo jako dětných, ale bez dětí, že děvčata. To už jsou jako různé babičky a tak, takže už to mají z baráku a už mají po starostech. Jo, takže to je Barča. Barča, ano, není to naše Bára holky stále nekomunikuje. A Klosina vůbec nekomunikuje, jako Klosino, co je s váma? Jste tady byla jako takovej náš ten, měla jste někdy pejska nebo máte raději kočičky? Měla jsem pejsku, Vibule, já jsem vyrostla v chovní stanici, takže já jsem měla tolik pejsků v posteli a za zadkem pořád, že od té doby mám radši kočky, protože neštěkají. No ne, já miluji jako všechny zvířata, ale já taky miluju prostě klid. A jako na to jsou kočky. Já miluju klid a ticho, takže žádný ovce a psy, ale koně a kočky. Tichý zvířata prostě. A jako mně stačí tady ty sousedovic, že furt štěkají. To je schýza hrozná. Já bych ráda, kdyby někdo vytvořil psa, který prostě neštěká. A nebo jakože mám ráda jaký ty rasy, co když štěkají, tak je to jako spíš pro pobavení, jo? Takový to jak spíš tak jako kašlou. A nebo mají příjemný hluboký hlas, jakože když už teda musí štěkat. Samozřejmě, že štěkají čím menší čokl, tím víc jako nadělá kraválu, že jo, takový ty velký, honosný, důstojný, ty jako když už štěknou, tak je to takový buf. A ani vám to jako neutrhne mozek, ani uši, ani nic podobného. Ale jinak já miluju všechny, že jo. Psi jsou prostě u nás u maminky. Tam jsou psi, tady jsou kočky, kočičky už. Kocour vlastně odešel ten poslední, u toho jste byli a už žádný další tam nebudou, prohlásila. Takže Vibule takto a potom se vrátím k těmto dotazům. Takže Barčo toto, Klosinu jsem nakopla. Jana píše, vždycky jsem tu a tiše poslouchám. Tak a pak tady máme Petru, že ta získala Oscara za nejvtipnější komentáře hned s Barčou, ta se jako dělí o první místo spolu. A jako i ta, i Femdom svět dokonce píše, že by mohl napsat knihu o prodeji věcí na, jako na bazaru, nebo tak, na internetu. A Petra taky, jo, že to je opravdu, že se to fakt nevyplácí, že jedině starožitnosti a extravagantní záležitosti, což je fakt, protože jako čím dražší věc jsem dala do prodeje, tím ten prodej byl jednodušší a rychlejší, jo, třeba jsem si říkala, tyjo, tak tady ten stůl, no já za něj chci minimálně jako 15 tisíc. Byl fakt jako takový jako starožitný stůl lví hlavy, fakt nádherný, jo. Ale jako já to nemám jako starožitnost, pozor, jo, ještě abych to jako upřesnila. Já jako nemusím starožitnosti, ale mám ráda tenhle ten ujetej styl, takže ono vlastně často to jsou starožitnosti, ale já to nastyluju jako, aby to nevypadalo, že mám doma muzeum, jo, že žiju v muzeu. Aby jsme si to vyjasnili, jo? Ne, že bych jako žila v muzeu, to ne. No a extravagantní, to mám pocit, že mám doma vlastně prakticky všechno. Viz můj extravagantní stoleček, pro který si nakonec Maďar nepřijel, takže stále je zpátky na svém místě v kuchyni. A plní tam svou funkci vizuální ozdoby. No a jakože opravdu ty lidi strašně otravujou a přesně Dom Svět píše taky, že když jako jsou to věci, které vlastně jako prodat nechce, že tak dá pevnou cenu a prostě vůbec o tom nediskutuje a že teda by jako mohla o tom napsat knihu o těch prodejích, že jo a ano, no. A někteří pánové, to je taky kapitola sama o sobě píše, jak přijde dotaz, jestli by bylo možné vyfotit boty na nohou,
tak už spozorním, že jsou uchyláci, jo, vy kdo to nevíte, tak to jsou uchyláci, který mají uchylku prostě jako čumět na ženský nohy nebo na třeba na boty, na podpatku, jako když je má ženská na noze a tak. Takže ano, pro ně jako takovýhle inzeráty jsou úplně jako zdroj potěšení, protože vám napíšou, ať vyfotíte boty na noze, no tak vy vyfotíte boty na noze, že jo, nevěda a chlap si tam u toho jako dělá dobře. Přesně, jo, takže Dom Svetka taky říká, že upozorní, že jako na e-shopu taky nejsou boty na noze a tak. A že dokonce upozorňuje, že nevyzvednuté a vrácené zásilky neposílá zpět a vrácený a peníze taky nevrací. Jo, že přesně. A ještě mi píše, ať jsem na sebe hodná, trochu se odpočíte. To nechápu, jak já odpočívám pořád, nebo ne? Máte pocit, že neodpočívám, děvčata? No. Možná to může tak vypadat, že funie se dělám zavnuté, tak i je jako. Ale já to dělám jako s láskou a ráda. No. Takže toto. No a pak píše vlastně i Petra, jo a ještě Petra, jako naše Petra vtipná kaše, píše, ať daně neplaťte, všechno pošlete Petře. Ježišmarja, jaký zase Petře, nebo co tím jako myslí, pak říkám, jo to asi jako, jako že to máme poslat jí, jo, asi takhle. Jenom už je to problém pouze váš. Co? Jo, to je ještě o houbařský komunitě, mi píše. No, tak to je asi všechno. A teď tady máme od Vibule. Cedulku, kterou jste ukazovala ve stodole, která tam zůstala po původních majitelích, vyhodila jste ji nebo ji stále máte? Vibule furt tam leží. Proč? Hned mě napište, jako proč se ptáte. Chcete ji nebo co? A mám ji poslat? Furt tam leží, ještě jsem jí neto, říkala jsem, že jsem se rozhodla, že jí zakopu, zahrabu, jako přímo za zahradu čelem sem a řeknu mu, že jako mu děkuju, že postavil takovýhle dům a že ať se dívá, co jsem z něj udělala za krásu a že se může jako dívat, ale už jako to není jeho. Proč, Vibule? Hned mě to napište, nestresujte mě dlouho, jako nenechávajte mě dlouho tady jako vynervovanou čekat na odpověď. No a tak jako tady děvčata asi všechno, dneska nemám žádný téma. Jo, takže teď se chystám teda jako do té šatny, budu tam něco řešit. Vlastně jsem poslouchala jedno to video o tom, jak je těžký se jako zbavit těch svých věcí a jsou tam jako tipy. A opravdu docházím teda k závěru, že asi jednodušší to opravdu jako vyhodit. Ale já zase to dělám tak, že vám dělám ty 5kilové krabice za velmi nějakou jako cenu takovou, protože mně přijde, že jo, tak já ty věci, to je jako někdo sbírá třeba, já nevím, hrnky nebo auta nebo tak, tak já jako sbírám hadry a fakt jako, fakt jsem přišla na to, že já spoustu těch kousků kupuji jenom, protože jsou zajímavý, nebo že jako super styling a tak a teď jsem si říkala, prostě budu to muset udělat tak, že to jako opravdu jako vyhodím. Třeba udělám nějaký mystery boxy s tými základní šatny, což znamená, jako, že teda je to ta moje velikost, je to, jsou to ty moje oblíbenci a prostě bude mystery box 5kilovej. A tam něco doma, když se ho koupíte, něco tam jako najdete a uvidíte. A nebo to samozřejmě ukážu, že jo, tak jako to dělám vždycky. No tak Vibule, ježišmarja, to je doba. Tam je. Jo a jinak holky sem, představte si, jo, včera ve studiu jsem vzala takový nový systém, že když někdo jako píše dotaz, tak abych věděla, že píše dotaz, tak zmáčkne srdíčko, který já tady teda jako nikde srdíčko jako nemám, jo, ale jo, tam asi máte. Zmáčkne srdíčko a tím pádem já budu vidět, že jako aha, píše, někdo něco píše. Takže čekám, jo, protože včera vlastně to video bylo takový, že už jsem chtěla skončit a pak mi tohle napadlo, někdo poslal srdíčko, tak já jsem čekala, než napíšou ten dotaz a než ke mně jako dorazí, že jo, s tím zpožděním a tak. A takhle jsem tam potom jako odpovídala. To bylo fajný. Takže tak, no tak to bychom měli. No
tak vypula asi ani nemačka, srdíčko, ani nic, takže jako asi se na mě vykašlo, nechám mě tady vystresovanou, jako, že co. No tak dneska to vypadá, že asi jezdit asi nepůjdeme, že, to je překvapení. Mohla jsem si udělat teda nějakou zběsilou hubičku, jo. Když necítíte dobrou energii z toho, tak se to nemá nechávat v domě. Jo, no to jo, to už jsme se tady domluvili, Vybulko, že to jako zahrabu někde v lese. Není to, že bych z toho necítila dobrou energii, teď to tam leží. A já jsem, já nevím, jestli jsem vám říkala, že jsem dokonce zjistila, že to není jméno toho pána, jako, po kterém jsme to jako koupili, jako, že to bylo jako, že on tady dožil, ale že to je asi jeho tatínek, který to podle mě i postavil, ten dům. Jo, že to není Jiří, ale Jan. Takže to je něco jiného. To jo, to už jsme domluvený, to já jsem jenom ještě, to mi prostě to nechtělo jít nikde s tím hrabošit se do lesa. Přemýšlím, jakou tu pusu si udělám, holky, jako jsem udělala pusu, to je strašný, jo, teď tady budu 2 hodiny nad tím přemýšlet. Tak si udělám normálně tu nějakou tu tělovou, jako vždycky. A vlastně dá se říct, že od té doby, co jsem si koupila tuhle tušku, tak ji používám pořád. Je, to je krásná tma, mám ráda, když takhle prší. Když je ta tma, já mám ráda tmu od malička. No. Tak měli bychom tuto část hubičky. Asi si tam dám tu rimelku trapnou. Jo, počkejte, takhle jsem našla včera tuhle tušku. Že teď se nejsem jistá, jestli to je na pusu. Jo, lip color. Tak to bych mohla zkusit. To je dobrá, co to je? Essence, jo, zase. Kde jsem k tomu přišla, to mě nevím. Akorát tady je problém, že tyhle ty, to jsou ty, jak jsem vám říkala, kolik vidíš komentářů, jenom poslední. Komentářů vidím, krásnou neděli v pohodě slyšíme, no paráda, šatna bude, ukázka letních šatů, měla jste pejska, krásné ráno. Jo, to je Alenoušek, včera jste se ptala, jestli ta fotka je moje, je, no co nedělám, lepší to nebude, a pak cedulka a energie a teď ten tvůj páj, proč se ptáš? Jsem chtěla říct o těchto tuškách, o těchto barvách, že oni jsou jako hodně jako krycí, takže já když si takhle udělám, tak ona fakt zaplácne i tu tušku. Ale jako zaplácne ji úplně jako brutálně. A jsou takový, jak to mám říct, jsou takový, jako mi přijde, se s nima špatně pracuje, špatně se blenděj, takhle bych to asi řekla. Tyhle ty barvy. Asi prostě, aby to opravdu udělalo tu barvu, tak to jakoby musí překrýt ty vaše rty, nebo ty naše rty, že jo. Který můžou být tmavší, takže asi je to udělaný nějak, jakože ta barva. Takový jsou matlavý. Ale jinak jako barva se mně líbí. No tak bych to řekla, že špatně se jako brousej, roztírej, špatně se s nima pracuje, co se týká toho, že jako by se to mělo spojit s tou tuškou, třeba tak to řeknu. No Pája napsala komentář, tak to už je teda jako komentář. Pájo, pošleš to tomu ajťákovi, já bych mu to takhle neposílala, já nevím, mě to furt nějak nesedí. Kolik vidíš komentářů? Jo, tak to už jsem řekla a nic se neděje závažného. Takže to byl asi nějaký dotaz, který já zase nechápu.
teď půjdu do šatny a budu tam něco vyhazovat a vytvářet nějaké systémy, no to je nádhera. Jo, takže holky, bude teda jako bazárek, to znamená na tom mém facebookovém bazárku bude vysílání a možná udělám i nějaký tady, jako jo. Ale jenom, abyste to věděli. Vlastně já jsem mohla udělat tady vysílání, něco jako když to prodám a pak to nahrát jenom na ten Facebook, ale to zase trvá 100 let, než se to na ten Facebook nahraje. Do toho bazárku. To už by to tady mohlo být prodaný, že? Tak. Ještě si začupám bradičku. Vidíte, jak jsem začala používat ten štětec, že? No tak teda, ale řeknu vám, jo, že tady ten make-up je třeba za 100 a tadyhle ten je za 1000. Tak mně jako nepřipadá, že jako by v tom byl tak jako úplně 1000korunový rozdíl. Jo. Fakt. To mně jako fakt nepřijde, jako že by to stálo za to. Za to utrácet tak. Tolik peněz. No ale za co už je utrácet, že? Když budeme takhle minimalizovat, tak za chvíli je neutratíme za nic. Pro boha. Jak říká můj guru, pointa není v tom vydělat peníze. Pointa v tom je utratit a umřít tak, abyste měli v bance nulu. No. Tak, udělám si domácí. Účes. Jo, udělejte tady vysílání. Dobré ráno. Dobré. Jo, Marta odepisuje. Byl tam dotaz ve videu. Ptala se sledující, tak jí odpovídám. Mějte se krásně, paní Cindie. Aha, Marto. Tak to jo, já tady vás furt dokola jako učím, že musíte psát celou větu, protože já si to nepamatuju. A ani už nevím, kdo byl ten dotazující. A na co je, ještě mi napište, na co je ten arganový olej dobrý, abych se ho třeba koupila taky. Tak zatím děkuju. Vypínám mobil. Dobře, 90%, šikulka. Jdu dělat rituály, studovat a potom se přesunu do šatny, kde teda budu něco dělat. Můžu vás tam vzít jen tak na kukačku, jak si tam budu štrachat a potom udělám nějaký třeba ten bazárek. A hlavně musím ty bazárky taky odeslat. Hmm. Takže i to budu dělat. Takže kdybyste se jako úplně nudili, tak u toho můžete být se mnou a třeba se na něco ptát nebo mě s něčím jako za to zabavit, zaujmout. Můžete mě něčím zaujmout. Tak čau, děvčata.